Čau, vítám vás tady u dalšího videa, dneska jsem tady zase s Pájou, čau Pájo. Hojde. A mě vytýká vlastně došlo, že jsem ještě neviděl to video ze včerejška, protože mě nefungovalo Wi-Fi, jo. Ale to nevůbec nevadí, protože za 10 000 lajků je vydám. Takže, dneska tady máme každý 610 000, já mám teda 613, ale protože Pája je noob, ale to vůbec nevadí, protože za 10 000 lajků bude Pája mít o 3 000 víc. A to dneska, tak se koupíme prostě jakýkoliv auto, jo, tady z Legendary Motors, ze Santen San Andreas, jo, jedno si vyberem, nebo Benny sklidně, to je úplně jedno, ale, no, máme prostě 610 tisíc, to je všechno, jako co bych tomu řekl, teďka si koupíme nějaký auto, vytudníme si a potom si dáme závod, že jo, pane? Ano, budou tři disciplíny. Jo, budou tři disciplíny. Bude Drag Race, potom bude závod, jako jo, tady prostě po silnici a potom bude to závod jako v terénu. Na písečných cestách. Tak já se jdu podívat rovnou, co bys tak jako mohl koupit. Já taky. Mně se líbí tady trošku jako pípajte bomby. Já mám vůbec nevím. Takže short price to. Mě napadá, kámo, tady nejsou vůbec špatný auta, ale... Kámo, ty jsi to... Strašně drahý ty auta. Jinak omlouvám se za mojí Wi-Fi, jo, že se to pár tak seká, to je prostě moje Wi-Fi, na co to nemůžu. Pá, jo? Kámo, tohle to si můžu koupit a možná budu mít, no tak to už. Kámo, proč tady mám takový strašně velký skok? Pá, jo? No. Až řeknu teď, tak ty řekneš teď taky, OK? No. Teď. OK. Teď. OK, budu dělat takové, že tam není ten delay těch 7 sekund, jo? Já jsem řekl teď a ty jsi prvé jako OK, OK, tak jo. Fuck. Jo. Až tak špatnou Wi-Fi mám. Ne, já už mám auto. Fakt. Jo. Ježiš, já jsem úplně chytil husinu, kámo. A co ti bude oba úplně stejný auta? Hoho, to bylo těsný. No ne? Tak to nevadí. A máš co nějaký hezký... Že mi nic nenapadá, mi se nic nejví z těch aut. Jako to to by šlo, jenže to už jednou mám a... Já jsem zkusil nauskoupnout bombu. Dobrý, můžeš pokračovat ve svém výběru aut. Hele, auto pod plachtou. Já můžu, že dneska auto jsou tak strašně drahý. Ten už vůbec nikde jsem byl, kámo. Tady. Tak. Tohle to by šlo. Jak by bylo to? To by se mi líbilo. To jsem parkourista. To nemám. To je pomalý. Toho nechci. Taky nechci. Jasný, tady si koupím, vole. Ne, kurňa, kam to dáme, já vám říkám, že to dám tady do ten jump. O to bych teoreticky mohl, to je celkem hezký. Mm-hmm. No a tady už je tomu celkem drahý, jo. Kamo, jo. Počkej. Toto. Jenže to je strašně, aha. Jo dobrý, tak já jdu zpátky do Legendary, protože tam už jsem měl vyhlídky jedno. Já jsem měl v Legendary vyhlídky hrozně moc auta, ale tak vybral jsem se nakonec tam to. Já jsem myslím, že bude dobrý, že určitě poslouží. Kurňa. Mně vůbec nic nenapadá. Hej počkej kámo, teďka si musím vybrat kámo. Hm.
Se zavolám a někam je schovám před tebou. Kamo, ale který? Točí, tak pohneme se na speed. Jo, tohle. Já už je mám, já už je volám. Hm? Oho, jde celkem sousta je tohleto. To je krasotinka. Tak já nevím, kam to chci. Ale tak jo. Takže to vyřadím, jo? Tohle to teoreticky, ale... Je to takový už starý. Toto se mi líbí jako hodně. Já tím uvažuju. A teďka se, jo, tak jo. Buď to toto, nebo toto. Tak. Ne, kámo, mě se... Ne. Kámo, já prostě nevím, co se mám vybrat, to ne. Jaj. Já nevím, co. Okej, vybírám toto. Ka. Krása, auto. Jo, má, řekl bych, že to úplně vyhraju. Já se budu taky ještě zkoušet ten jump. Toto auto bych si v životě nekoupil, hochu. Ale tak, co už. Podle mě budu mít šanci. Tak, a, ne, co se rovnuješ? Pojď za mnou, já ti ukážu, kam to jsem tady celou dobu snažil. Chceš auto tady? Jo, jasný. Pojď za mnou, já ti ukážu, to jsem tady celou dobu snažil. To nevadá, jaký Mustang, něco takový. Čekaj, tak já odradu, jo, ty to máš někde jinde. Koukej, rozeběhneš se. A přeskočíš to. No, a? Kau, já jsem tě prdel. A dál? Já se třeba to snažím celou dobu, chápeš? Kámo, já jsem si měl koupit to jiný auto, to byla blbost, kámo. Když nad tím tak přemýšlím. Kámo! Jak to? To je tou postavou asi. Ty jsi běžel ve first personu? Ne. A tě nevěřím. Ne, fakt ne. Au. Já ti ukážu ještě jednou, jo? Teďka to ale nedám už. Komu se sem střelili do břicha? Uo! Oh! Aha! Dáš to? Ne. Až mi to přijde, tak to. Ty už tam asi máš, že jo? Jo, až tam mám někde zaparkovaný u nějakého baráku. Mám to. Kámo, ty běháš úplně... No, konečně. Kámo, musíš... Kámo, počkej. Hele, hodím ti C4 tam, kam, odkud se máš rozeběhnout, nebo jakože odkud máš skočit. Ne, to je dobrý, už ne, a už nechci. Já mám hvězdičku. Už to přišlo, jo? Kámo, já to si koupil po tou píčovinu, že tím takhle přemýšlím. Kámo. To se jo. Týka mi to, kámo. Ani nevím, jak se to jmenuje, chápeš? Já tak vím. Pintos, this is the minor level. Vyzkouším. Netřepal mě, prosím. Děláš vlastně střiž do auta, ale co děláš? Nečekaj, kdybo se vyšlečkej. Já mám taková větší píčovinu. No jako... Nebo takhle, já spíš nevím, jak to půjde vytunit toto auto. Jez, kam jsi to fakt snížil, to auto. Ten musnak je fakt snížený, kámo. Co jen bonus. Já jedu, mám jet? Jedu. Děláš Mustanga? Ne. Kámo, to bude battle, to ti říkám.
Kamu, já nevím, ale jsem měl píčovinu, hochu. Kapro, až tak Ford GT, jak jste měli dobrý auto. Ale kámo, kámo, ty tam máš bez tak něco úplně, kámo, že na tuning budeš mít třeba jenom 100 tisíc. Ne, mám 473 tisíc na tuning. Já mám 450 tisíc! Kámo, to jsem se chtěl koupit. Já jsem si to chtěl koupit, toto auto. Jedem. Já jsem uvažoval nad tímto a nad tím mým. A potom jsem si řekl, že tam to je... Počkej, kámo, víš co, počkej, dáme se dávat do tuněny, okej? Okay? Import? Ale jo. Tak bylo to tisícovku nebo kolik po 200 pade. To nebude ani o to 200 pade, kámo. Kámo, ale podle mě ty, ale ty máš jasný zvuk auta, jakoby. A teďka já, jo? To máš lepší. Kámo, proč tě nemůžu invitenout? Jo. Ne, aha. Nevím. To. Aha. Ty tak, počkej, tak... Uslupeš, jo? Ne, tak jdeme do jiný tuněny. Ty moc blízko? Jo. Yes. Máš tam invite. Kolik je to vůbec? Čistý závod, kámo. Ne. Kokos, dobrý. To prdol. Aaaa! Ten kamen se zrovna rozjel, chápeš, když jsem měl okolo. A nebral mě kámo sebou. A víš, jak se cítím, že je vždycky za tebou? Přesně takhle. No a chápeš, že ten kamen se prostě hnedka rozjede, kámo. A já jsem s ním ani nepohnul, on mě prostě potlačil pryč. Ale po mně máš ještě šanci, upřímně. Jo, já se snažím. Jako fakt se to snažím. To nějak rozsekám. Jako jo, ale se to bude... Bude to jako natěsno, bych řekl. Třeba Drag Race. Ale v Drag Race můžu jako jediný vyhrát, protože tam nejde o skill řidič. Mně se z toho seká kámo celý. Mně se rozdělí prostě ta kámo na... Ne! O, dobrý! Nice! Či kde je cíl? To je cíl. Oh, no, i ten cíl je... Nice. To máme vnitř, ne, klas, kámo? Klas, ono to je zavřený. Kámo, to, to si snad za mě. Dobrý. O, to je tak. Kámo, kdo se skalo vyfíru. Ty máš super taky, nebo co máš? Co máš? A sport. WTF, no ne. No. Jo už, jo, dobrý, nic. Já jsem totální kretén, jenom. There, looks like the day you bought. Kru emblem, krása. Kamně se to nelíbí. Nelíbí se mi ten tuning. Radši bych to bez tuningu, upřímně. Upřímně. Kámo, já jsem si vytvořil taky ty základní věci a už nám skoro prachy. No jo. Krevetička, korvetička. Gold. O, ne. Race yellow nebo yellow. Spíš tu race yellow možná bych tam hodil. Jo. Jako jsme jich spolužákám, když dostane jedničku. Jo. Učil jsem se, jo. A ty spoilery nejsou špatný, ale já to chci mít takový to klasický americký auto, víš co, takový to pěkný. Nechci to být nějak extra protuněný. A teďka počkám ty kola, bude přesně ty, který. Krásný výběr.
Kámo, to vypadá dobře, ale ty kola, to fakt jako vypadá úplně. Fakt jako kámo. Co je, vole? Vyhrám si kola. Máš s tím problém. Oh yes. Ka přesně to, co si mi na tom autě nelíbilo, tak to jsem teďka vylepšil. Co se ti jako nelíbilo? No, že je to moc žlutý, že tam je málo karbonu. A málo černý. Kámo, na tom mým autě nešlo by to skoro nic. No a to mi celkem dost věcí, akorát jsem to prostě nechtěl. Ukáž, já ti uhnu. Já se šiku, ještě... Jo, šiku na jednu jo, věc. jo, jo, Já mě tam dávat nebudu, to se... Oni moc... A na tím Fordem GT jsem taky přemýšlel, no. Tak. Okej, okay, ještě Nebo ještě Banshee 900R, teda Banshee, no jenom Banshee vlastně to je, jsem si chtěl koupit. Jo, to taky, no to jsem si taky vyšel. A jakože, ještě jsem si chtěl vzít Turismo, ale řekl jsem si, že to je zadarmo, tak to radši ne. Tak to Banshee taky zdarmo. No jasný, ale jako Turismo je, chápeš trošku. Jo, jo. Takže lidi, rozhodněte, kdo má lepší auto, napište do komentářů. Můj motor vypadá krásně. Díka, jo. Ukáž. Kámo. Tak ok, tak možná to máš lepší. Kámo, to je ten Ford GT, tak to bylo úplně moje první auto v GTAčku. Jakože prostě první super sport, víš co? Jen s tím autem vlastně jezdil Stunt Racy. Protože bylo prostě dobrý. A ty říkáš na tuning? Hele, tuning se mi líbí. Až teda na ten modrý pruh, ten bych dal do bílý. Do bílý? Tak protože, že jo, já to vždycky tuním to auto podle reality. Hej! Já mám pokud, jestli mi to poškrábe auto, tak dostane. Tak, hele, prosím tě. Protože jsme rovnou u letiště, tak pojď pomaličku za mnou, jo. Pomaličku? To pivo, jak to je? Ale já ne... Já ten tvůj zvuk? No ten tvůj. To mi se líbí. Jako teďka už to má úplně jiný zvuk, když to za mapa. To je opět jako hlasitější auto, než bylo předtím. A já nepůjdu plný, ať si nic neprozradím. Jako podle mě se... Já, kam já nevím, podle mě jezdí je naprosto podle pravidel. Taky bych řekl, rozhodně. A ten kabacha, jo? Oni nám otevřeli, kámo, nekecej. Rozhodně mám širší auto. Já ono má strašně dobrý grip, jako na to, že nemá žádný spole. Tak ono se bude těma kolama hodně. On je to super sport hlavně. A. Já mu prostě vždycky něco děláme, tak je to ve tmě. Já vím, za chvilku bude den. Aspoň to bude takový krásný street race, víš co? Pouliční. Půlnoční dáma. Kámo, to mám trošku delší než ty, hoku. Kámo, až to dopadne, jo? A musíš Dá, to jakoby to tourovat. Vidět.
ale Star Wars nic nemůžu. To znamená. Kamo? Ne. Ano, pájo. Kam máš 100% lepší brzdy než já? Tak. Slyšíš mě v pohodě? Jo. Jo, protože mi se dá to takový jako pořád trošičku to moje wifinovsky. Tak bych to si popsal. Hele, pojedeme. Jdeme ven z letiště a potom dáme ten street race. Tak. Tak mám, ale jako chci vidět ten terén, ho, upřímně. Jako tady, jo? To jsou nahůry, ten debil. Nebo bych se, ještě to změníme, jo? Nebudeme dávat terén, ale dáme závod přes celou mapu. Ok. Kam jdem? Vyšel by. Ok. Hele, počkej. Uděláme to takhle, jo? Z garáž. Na. Počkej, pošlu ti ten. Pošlu ti rychle invite, než nás tady nabouraj. Musíš jednou vypovat. Jo, teďka jdeš poslední ty. Kurňa důby. Ale kámo, ten dobař je to měl možná i lepno. I bez tak jsem kokos, obočil schválně tak. Kokos, Mustang, kokos, 360. Ty jsi se rozsekal, kámo, víte vtipy, pojď, ty jsi se rozsekal, a já že. Kámo, já tam musím spadit do lasu a nic la. Uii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 i
jeden bod, jo, za jeden bod. Je, pokud vyhraješ, tak to bude 1-1. Kámo, jako fakt mě rozseka... Tu kamerem? Jo, pokud vyhraju, tak je to 1-1. Aha. Já jsem si řešil to teďka jenom nakonec, Marku. Už se snažil být. A malé auto, kámo, to nejde, to je taková sračka, to auto. Ne, jenom já. A lampa, teda lampa, značka. A je to hrozně já prostě když dám brzdu, tak mě to auto vůbec nezatáčí, no to jede rovně. To taková jako nevýhoda celkem. Mně přijde, že když dám brzdu, tak potom se to strašně dlouho rozjíždí, kurva. A... Dobrý, tak už, já už to potom tak rozšrotovaný, že už to není. Co opravíme teďka? Moje nejdu ani kilo. A, ale ty budíky jsou krásně či... Ty vole voda. Dobrý. Tak, nádhera. Se znovu zavolám. A, spawnul se u tebe. Kurva ne, voda. Oh, what the f... Aha. OK, to je ve finále hodně dobrá. Je. Pao, myslím, že mi to spadne. Pao, jo, slyšíš mě? Ano, slyším tě, Daniku. Dobrý. Protože já jsem tě viděl tam tady u toho kamionu, víš? A teďka se snad teleportnul až sem. To je. Hele, tam se ti zjevilo tvoje auto. Co je, Rane? Nic. Všechno je v pohodě, všechno je v pořádku, je mi naprosto krásně. Jo. Tak. Závod přes celou mapu. Tak, kam to dáme? Nebo by to možná jako úplně přes celou mapu nedával, bych to dával někam. Třeba sem, tady to bude taky krásný místo. Ukaž, kudy se jede. No, jasně, že se jede přes dálnici.
On v podstatě se jede po dálnici víc jak polovinu závodu, ale tak nevadí. Jo. Seš ready. A počkej, já jsem kvůli kam to je, jo? Okej, dobrý lagy mám. Já tak ty seš asi kurva. Kámo, tak to se ne... Já jsem za policajta a on za parkova. No jo, narazila jsem úplně pohodě, úplně dostaček. Jedna ne, jedu za tebou, tak doufám, že tady, jo dobrý. Jsi to jsem měl guje kámo, takže já vůbec netuším. A samozřejmě, mi tam jede auto, děkujeme. Teda. A ještě nově troubí potom. No. Kámo, jako fakt. Já doufám, že jsi nevyšel mezi auta. Já doufám, že mi to nespadne, ta hra. No, tak jako vyhrál jsem. To prostě nejde, když jedeš druhý. Je to blbý, no. Takhle zdrám musíš vysekat, že ho, ty mě předjedeš. No, jenže kámo, prostě tady vidíš, že neotá to cesty, jo. Prostě týpek stojí byl na červený a jenom se zde, jenom se rozhodne, že tady pojede do toho pravýho pruhu. No a samozřejmě. Jenom taky můžete napsat, kdo má hezčí auto. Jo, tak ještě to připomíná, pokud se to ještě neudělali, tak to udělejte. Děkujeme. Získá jeden bod. I když už ten bod bude asi pěkný čemu. Ty klasi v tom klasi, ne? Ne. Ne. Ježišmarja, to je krásný tady toto. Podívejte se na to. Kámo, ale prostě toto je bylo, tady prostě jdu dvě auta a jdu úplně se mě rychle jdu vedle sebe. Žom. Mňam, mňam, mňam. Kolik to huríš? Žom. Mňam, o ne, Porsche, dobrý. Dále, no, kolik nevím, to huríš? Já nevím, já jdu s kolečkem. Žom. Žom, žom. Ale, oh shit, scéna. Kolik to huríš? Holím to přesně 120. 123. Fakt? Jo. 125. Jedu stovku! Vžum. To ne. Co myslíš? Vžum. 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 Já vím, nic nevidím. Dobrý, už vidím. O ne, špatný, špatný, ty kokos, žiju, nežiju, dobrý. 0,75. 0,70, 0,68, 0,67, 0,65. No jak ti to rychle ubývá? Já nevím, a to jsem ještě k tomu zatáčel. A mi to jede třeba jenom stavku, bo to hold, mám lepší auto. Já jsem věděl, že jsem měl, no super. A zase, samozřejmě, jak to odbočit a tady je. V mém pruhu tak je ten kamion, teda kamion, autobus. A v tom druhém kruhu tak je ten kamion. Takže psa prostě, musím jim si zabrhnout. Ej. 650 tisíc. Jo. Čimčarára. Nádhera. Tak jo, prosím tě pá, jo. Já se tady vezmu ještě svoji odměnu na benzínce, jo. Dobrý den. S flergonou na vás vykradnu. Teda, vycenu si svoji odměnu. Hrál jsem? Ne. No jako já jsem tě trošku vyhodil auto, takže jsem vyhrál.
Já tě odhodím. Já vím, čím tě odhodím, počkej. Pojď, pojď jedna, pojď dáme přetlačovanou. Pojď přetlačovanou. Když ti to nejde. Uchop tu zbraň, vem si ho do ruky. Ačkej. Dobrý. No. Ok. Za myš? Kolik stojí? Hodně. Jež, policajt. Dobrý den. Já oni si těho baterka mám, what the fuck. A proč ho po mně? Zdráme, zdráme, protože jsme jeli nelegální závod. Zdráme, zdráme. Jsme od váma na to seru. A dáme přetlačovanou. Kámo, na letiště dáme přetlačovanou. Au. Easy. Já tě nadhodím, možná ne. Je na tom letišti, aha. Já jsem měl to druhý. Tak se sekáš. Nebo já se sekám, ale prostě víš co. Tuk. Jedal jsem. Tak. Tak počkej. Vystřel to přesně na nás. Počkej, přesně. Líp to nešlo. Já to nevidím. Také ne. Už to dopadlo, ale jinak dobrý. Co? What the fuck? What the fuck? Co pak, Pavel, co pak? Proč jim to ukazuje, že jedu 40? Pavel? Počkej, počkej, dane. Oh, what the fuck? Vyhrál, super. Ale ten, super, já si myslím, že je ten nejvyšší čas, abych toto video ukončil, protože jo, Pája už tady není. Ach jo. Pája už není mezi náma. Máme ve finále něco na úrovni hovna. No. Jako vždycky. Myslím, líbí, že on mě odpověděl jako, já jsem říkal Pájo a on mě odpověděl až teď, přitom jsem mu to říkal před 2 minutama. A jo, takže doufám, že se vám tohoto video líbilo, pokud ano, můžete dát like, pokud ne, tak taky dejte like. Pájo už neuslyšíte, nebo uslyšíte ho, ale prostě on tady něco bude mlít, že ho bude se sekat, protože mé wifi prostě úplně nádherná. Ne, tam tady není. A jo. Tam není. Mějte se hezky a čau.